Guess what? Last Sunday a little thermal bird whispered in my ear that the best place for free-flying birds would be Brno on the 15th of November. I asked it, why is that? And the thermal said, hey, it's to cheer those who solve by thermal riddles the best. So be there to cheer your pilots up or bomb out. Hi pilots, here's Ferdi speaking. I'm on holidays in Italy. Really nice autumn feelings here around. But when you are not on holidays, you should be on the Czech XC ceremony on the 15th of November. See you there, maybe? No, I'm on holidays, but when you are not, you should be there. See you around in the world. Bye bye. Hi pilots. Yeah, I hear that this year's final ceremony of the Czech Paragliding Cup is in Brno. I think you really should miss this party. And so save the date. It's November 15 in Brno. I wish you all the best. Stay safe. Hello from Switzerland. Hezký dobrý večer, vážení přátelé, dámy a pánové. Vítám vás v Brně na vyhlášení Českého poháru paraglidingu 2025. Tak, dorazili jste všichni v pohodě po té D1? Co? Dali jste, jo, tak to je úplně nejlepší, protože my, když jsme sem jeli, tak jsme chytli docela slušnou zácpu, jako, ale myslím teda zácpu jako na té D1. To byla, doufám, poslední zácpa, která byla a dneska už to je jako pojede jako po másle. Tak, jako vždy a jako každý rok a jen tak mimochodem, už jsem tady vlastně po 10. jsem to počítal, což je skoro neuvěřitelný, jak to strašně rychle letí. Začal jsem v roce 2016, 16, 17, 18, 19, 20, 21, pak tam byl nějaký covid dvakrát, 23, 24, 20, no jo, 25 a po 10. na vyhlášení českého paraglidingu, českého poháru paraglidingu. Za to vám jako fakt díky, že jste mě pozvali i do toho jubilejního, pro mě jubilejního 10. ročníku. No a jako na každém ročníku se sluší poděkovat také sponzorům, takže vezmeme to hezky po pořádku. Děkujeme firmě Axis, děkujeme firmě Air Design, děkujeme firmě Drift, děkujeme EasyFly, děkujeme čokoládovnám Fikar, ten se dneska rozdá. Jako. Dalším sponzorem je McPara, Novacek, Robert Skolaster, oficiální dealer Niviuk a Ozone. Děkujeme Para Evoluci, děkujeme UP a děkujeme také časopisu Pilot, to je mediální partner, děkujeme řízení letového provozu České republiky a hlavně Svazu paraglidingu Letecké amatérské asociace České republiky, který celou soutěž vyhlašuje a podporuje. Děkujeme. No a tímto bych považoval dnešní vyhlášení za zahájené. Dobrý večer. Vážení přátelé, dámy a pánové, kluci a holky, paraglidisté i paraglidistky, mám pro vás naprosto skvělou zprávu. Pro letošek byl spuštěn speciální televizní kanál PGTV, tedy chápeš, ne? PGTV. Ten má hned několik programů, konkrétně 4 a dnes večer uvidíte na prvním programu vyhlášení Českého poháru paraglidingu 2025. Poté následuje
Na plné šlapce. Thriller o mladém pilotovi z prostředí obchodu s bílým masem. Na druhém programu PGTV 13. komnata Jakuba Havla o sebepoškozování a sebevražedných stavech s podtitulem Nechci někde viset na laně. Poté následuje Tabu a neb Šmucler už to s námi dělat nechtěl. Následuje Knižní klub a neb Co nového na pultech knihkupců. Na dalším, třetím programu PGTV Discovery Channel skryté obrazce v tracklogu Netradiční pohled na tradiční problém. Jsou to opravdu jen konspirace? A na PG Art pro pamětníky muzikál Vzhůru k výškám s Helenou Vondráčkovou a Mirečkem Fejtem v hlavních rolích. Tolik televize, která byla speciálně spuštěna v dnešní den, tedy 15. listopadu 2025, ale buďte v klidu, protože až se tohle všechno odvysílá, tak nám stejně seberou licenci a zítra bude zase prd. Tak, krátká rekapitulace některých českých nej z uplynulého roku. Tedy statistika, která rozhodně nudou není. 23 952 letů. Yes! 898 přihlášených pilotů. Zatleskejte si. Hele, nalítali jste 398 850 kilometrů. To znamená 28 546 hodin ve vzduchu, bylo méně pilotů, ale více kilometrů a letů oproti loňskému roku. Velký podíl tady měl Ondra Procházka, o tom už jsme se bavili. Nejvíce letů Martin Hrába 587. Nejvíce naletaných hodin Ondra Procházka 592, ten skoro zdvojnásobil loňskou hodnotu Kuby Vrány. Nejdelší let měl Standa Klikár, bylo to 513,13 kilometrů. Kam tohle povede? Pane bože, zastavte to někdo. Ne, nezastavujte. Bodově nejhodnotnější let Standa Klikár, jasně, 410 bodů. Hele, tahle kategorie mě vždycky strašně baví, ty kilaři a tak. Počet letů přes 100 kilometrů, 209 v Čechách, tedy stejně jako minulý rok. A počet letů přes 200 kilometrů, 14. Jako musím říct, že jste jako fakt dobrý a jste se zase letos činili. Vítěze Českého poháru paraglidingu už od konce září známe, ale víte, kdo se stal nejlepším českým pilotem ve světovém X-contestu? Je to Standa Klikár a skončil na 5. místě. Nejlepších 10 českých pilotů v X-contestu v kategorii Open od nejlepšího. Standa Klikár, Ondra Procházka, Hugo Hadaš, René Podpinka, Karel Vrbenský, Martin Holina, Lukáš Hadaš, Tomáš Vidlák, Petr Ďorď a Honza Čapek. V kategorii národů obsadila v X-contestu Česká republika, hádejte, 3. místo. Na 1. místě byla Francie, 2. Švýcaři a 3. Česká republika. Tak to byl obecně rok 2025 ve statistikách a číslech. Teď se už pojďme vrhnout na jednotlivé kategorie Českého poháru paraglidingu 2025. Jsme u první kategorie rozlet. Tak pozor, 348 soutěžících v kategorii, do které se počítají pouze výkony napadácích kategorie ENA nebo ENB,
v této kategorii také nemohou soutěžit piloti, kteří mají odletěný svůj první let přes 50 bodů dříve, než v této nebo předchozích 2 sezónách. A jako každý rok to vezmeme od 3. místa. Já to vezmu od bodů. 514,11 bodů. 3. místo. Ondřej Šohajek. Je první borec na pódiu. Nejhodnotější fajko má 78,49 km startem z Velkého Lopeníku, dále 2 zelené trojúhelníky z Martinských holí a 101,97 zápuk z Horné Súči. To je 3. místo Ondřej Šohajek, 514,11 bodů. Na 2. místě v kategorii rozlet je Petr Havlík. Tady to je fakt těsný. 514,88 bodů. Petr Havlík byl loni na Bramboře na 4. místě. Dar, gratulace. Letos 2. místo ke 3 fajkám z Kozákova 66,59 a 52 km, jeden 70 km zelený trojúhelník z Černé Hory. 2. místo Petr Havlík 514,88. Nejlepší let 177 km plochý trojúhelník z Rakouska, 83 fajka, následně 103 km plochý trojúhelník z Basánu a 78 km neuzavřený trojúhelník. Letos vynesli 1. místo Zbyňkovi. Oni mi kluci říkali Ritspic. Hej! 598,01 bodů. Hele, to jsme nikdo nečekali, pojď sem. Zbyněk Ritspic, 598,01 bodů. Co tam je? Na 1. místě Tvarůžek. Ježíši Kriste, proč? Proč? Protože je teď v Olomouci, utekl nám ze západu. Jo, takhle, on je z Olomouca, tak to chápu. Tak pojď, bouchni to. Jasný, počkej, ne na mě, tyhle. Tak pozor, kategorie rozlet. Oh! 3. místo Ondřej Šohajek, 2. místo Petr Havlík a 1. místo Zbyněk Ritspic. Kluci, gratulujeme. Vemte si hodnotné ceny, i ty alkoholické. Zcela jistě se dneska budou hodit ještě focení. Jo, zaslouží si to, kluci. Tak příští rok, ahoj. Vy byste věděli, jak já vám závidím. Tyjo. No nic, to byla kategorie rozlet. Plynule přejdeme do další kategorie. A to je kategorie junioři. V kategorii do 25 let letos skorovalo 48 pilotů. Na 3. místě si vylítal 564,56 bodů Denis Ulč. Hele, tam je dobrý progres, jako jo, Denis 3 roky zpátky 12., předloni 8., loni 6. a letos, hej, konečně bedna, čau.
Druhé místo v kategorii junioři 659,81 bodů. 256 kiláčků ve Francii, 165 kiláků ve Francii, 92 volných, z Ještědu 72 km volných a taky z Německa. Těch 72 bylo v Německu. Jiří Kopecký, druhé místo. To je kategorie junioři a Jiří Kopecký ještě jednou 659,81 bodů. A jdeme na místo první. 512,74 km v Brazílii. Hned na úvod sezony jako rekordní let. 145 km fajka z Martinských holí, 75 faj z Černé hory, 236 km záfuk z Kozákova ho i přes nucenou pauzu kvůli padáčkářské rýmičce katapultovali na první místo. Neuvěřitelných 1134,84 bodů. První místo Hugo Hadaš. To je cifra jako blázen, 1134,8